protože nit 2D křivky se zadanou výškou. Pokud křivce zadáme výšku, můžeme ji pomocí editačního nástroje editovat segmenty a měnit celkový vzhled prvku. Pomocí nástroje Polyline vytvoříme tvar křivky. Křivku označíme a zobrazíme její vlastnosti. V sekci 3D ji zadáme výšku. Takto vytvořený prvek označíme editačním nástrojem a aktivujeme editovat segmenty. Klikneme na prvek a poté vybíráme jednotlivé segmenty a editujeme jejich velikost.